Tak schválně, kdo nebyl v dobách socialismu odkojený na nějaký pomazánce? Pomazánky sloužily hlavně jako podklad pro přípravu chlebíčku a jednohubek, ale hodně se konzumovaly i k snídani, svačině a podle toho, co jsem se dočet, tak na stole nechyběly ani při studený večeři. Ale pozor, zapomeňte na pomazánky typu co dům dál, ať už jste si ji koupili v mlíčňáku, pramenu, nebo si ji dali jako předkrm Nobel hotelu Alcron, tak všechny ty druhy se připravovaly podle přesně daných norem a hlídaných receptur. Za to na chatách a chalupách a nebo třeba pionýrských táborech, případně školních nebo rodinných výletech do přírody, tak tam pro změnu nechyběla v batohu hojně prodávaná pomazánka v konzervě. Moje variace na retro pomazánky. Rybičková, hermelínová a Budapešť. Začnu od rybičkový. Vyšlehám 50 gramů změklého másla a přidám tvaroh. Jednu jemně nasekanou cibuli, sardinky, citronovou šťávu a dvě nakrájené vajíčka. Poctivě dochutím, to znamená čerstvě namletej pepř a taky sůl. Zamíchat a propojit všechny chutě. Rybičková hotová, hurá na Budapešť. Základ je úplně stejný. Vyšlehat 50 gramů másla, přidat tvaroh a ještě jednou promíchat. Zásadní surovina, paprika, buď nakládaná kapie, nebo ta čerstvá. A taky trošku sušený mletý papriky. Dál doplním nasekanou cibuli a taky sůl a pepř. Hotovo. A jdeme na tu sírovou. Dva pěkně uzrálý hermelíny. Nakrájet a smíchat s troškou dižonský a plnotučný hořtice. Dál doplnit majonézu, jeden čerstvý sír, ať to trošku odlehčíme, a taky nasekaná cibule. No a konečně přidám taky nějakou dobrou zeninu. Šunkový salám. Pěkně najemno. Dvě vejce, sůl, pepř, hotovo. No a teďka už jenom zdobení. Tady se meze nekladou. Nechám to na vás. No a co říct závěrem, pomazánky, ať už ty klasický nebo takový ty moderní, mají prostě své pevné místo i v dnešní době. Včetně tý, která vám vyčistí ledničku od zbytků a potěší leckterýho strávníka. A to je moc dobře. Top retro recepty a moje variace na klasický pomazánky.